Pojďme si ukázat další nastavení. Možná se vám děje to, že když třeba tadyhle do, já si jak smažu, když do odstavce vložíte nějaký text a já si tam jen v rychlosti vložím lorem, jak jsme si říkali, začínám psát lorem a dát enter, tak se vám možná stane to, že tenhle text vám jde takhle ještě více doprava. To znamená, že se nezarovnává tadyhle s okrajem. Co se s tím dá dělat, je to velice jednoduché, tadyhle kliknete na ozubené kolečko, dáte settings, tedy nastavení. A tady napíšete slovo wrap, nebo zalamování. A když dáte wrap, tak tady, napíše, tady najdete možnost editor word wrap. A tady pokud máte off, tak já to ukážu. Když dáte off, to znamená vypnout tuhle tu možnost, tak se vám to zobrazí tímhle způsobem. Víte, je to p, nám tadyhle nekončí a jde takhle dál, dál, dál. Což je velice nepříjemné, protože takhle to určitě nechceme. Takže opět stačí settings, dát web a tadyhle si jenom nastavit ON, to znamená zapnout tu možnost zalamování textu. Takže víte, opět se nám to krásně zalamuje a záleží jenom na tom, jak velký máte, velké máte tu danou plochu. To znamená, když ji budete mít takhle malou, tak víte, se nám to krásně neustále zalamuje, i velká, všude to vypadá dobře a nemusíte jezdit doleva do a doprava. Potom slyšíte, že velice často se lidem třeba stává to, že píšou styly nebo něco v indexu, cokoliv. A teď se jim stane to, že třeba zapomenou středník. A takhle jedou dál a píšou. A teď si říkají, jako uložej a teď si říkají, dobře, Color uh, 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 red, tohle by mělo být červené, Aha, co se děje. A teď, konec, protože tady máte 200 řádku kódu, tak nevíte, co se stalo tak můžete kliknout tadyhle dole na tenhle ten modrý pruh, tadyhle úplně vlevo jsou takové dvě ikonky a tu kliknete. A tady máte různé možnosti, terminal, output, debug console, problems a nás zajímají právě tyhle ty problémy. Všimněte si, že teď mi to tady vyskočilo, že když tady ten středník bude, tak mi to napíše no problems, všechno OK, super. Ale když ho tady nedám, tak nejenom to, že se mi to jako divně zbarví a už mi to upozorňuje, hele, tady asi je něco špatně někde, ale tak mi to i tady v těch problémech hlásí, hele, semikolon, to znamená středník, očekávan, expected. A tady mi to píše, když kliknu, tak mi říká, hele, já tady tomu prostě nerozumím. Ale pozor na to, že ono vás to upozorňuje tady na tu dvojtečku, ale ona ta chyba z pravidla bý, může být i někde okolo. To znamená, že vy si říkáte, a tohle to je dobře, tak pojete na tu část předtím a říkáte, aha, tady mi chybí středník. No, takže kdyby se vám cokoliv stalo, něco nefungovalo, tak klidně můžete využít tuhle tu možnost, tadyhle kliknout a podívat se do problému, jestli tam náhodou nějaký problém nesvítí. A když už jsme tedy u těch středníků, tak ty středníky ty se dají taky různým způsobem nastavovat, respektive dají se nastavovat, jestli se vám má ten středník automaticky doplňovat. Když spojete sem, opět ozubené kolečko, dáte settings a tady dáte semikolon, asi stačí zase napsat jenom část, tak tady někde budeme mít uh, tady CSS completion. Já to mám zaškrtnutý. Kdybych to tak co se stane? Tak se vlastně stane to, že já když takhle budu psát třeba napíšu col a teď vím, že je to tohleto color, takže já si to vyberu a mějte si, že mi tuto, že mi to ten středník nedoplnilo. Pokud si to ale necháte zapnuté, takže to zapnem, tak ten středník se mi na základě toho, že tady z té nabídky nebo třeba dáme cokoliv. Jo, cokoliv, co vlastně vyberete z té nabídky, která, kterou vám to předhazuje, tak se vám ten středník uh, doplní. Všimněte si, jeden středník je vázaný na tuhle tu část. Není už vázaný na to, že tady napíšete třeba, nevím, uh, 20px. Ano? Takže já doporučuji ty středníky nechávat si tam automaticky doplňovat, zase to sníží možnost, že na středník zapomeneme, ale i kdybyste zapomněli, tak už víte, že tady existuje ta možnost problems a můžeme se podívat, jestli tam náhodou není někde nějaký problém, ono nás to ještě tak upozorní a také víte, že existuje klávesová zkratka Ctrl Enter, takže když budu psát třeba nějaký ten margin, nějaký ten okraj, nebo napíšeme color, ať je to pro nás rozumitelné. Takže když já píšu colo a už mi to nabízí color, tak dám enter, napíšete můj středník, napíšu red a dám co tohle enter a můžu psát dál. Background color, blue a zase co tohle enter a můžu psát dál. Takže vidíte, že nemusím vůbec šahat na myš a nemusím ani šahat na středník, který máme pod escapem. Takže tohle jsou zase další triky, které by nám mohly pomoci v tom, abychom s VS Code pracovali rychleji a efektivněji.